Přátelé, zdraví vás Fofr Daddy. Každopádně zdravím vás z Holandska. Určitě vám musím natočit tuhletu krásu, protože to se moc často nevidí. Nádhera. Tato druhá limuzínka ještě lepší. Krásný. Každopádně ta první, co jela před tou bílou, tak to je vlastně z Hamra udělaný, což je jako za mě super. No tak to bude asi všechno, určitě děkuji za podporu a kdo chcete další videa, tak určitě dejte odběr a like. Díky, čus.